Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Věnujte si více času a prostoru. Náš život se stále zrychluje a my se mu přizpůsobujeme. Někdy však může být lepší zpomalit a věnovat si více času i prostoru. Proč to udělat a jak to udělat? Více najdete v našem článku. Pokud vás tohle video zaujalo, tak na našem webu vás čeká článek, kde si můžete přečíst o daném tématu více. Odkaz na náš článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.